Spartianské fotbalistky mají před sebou středeční odvetu prvního kola vyřazovací fáze Ligy mistryň proti Curychu. Přestože budou dotahovat jednogólové manko z utkání ve Švýcarsku, jsou úřadující české šampionky odhodlané udělat pro postup maximum. Tak Švýcarkám to určitě chceme vrátit, chceme tady vyhrát a postoupit do druhé fáze té Ligy mistrů, ale bude to pro nás neskutečně těžký zápas, protože máme za sebou dvě porážky, jak ve Švýcarsku, tak i teďka bohužel jsme prohráli proti Slávii, takže doufám, že se namotivujeme teďka v tomhle týdnu, ve středu ten zápas zvládneme. Tak nabuzený jsme úplně na 100%. Jo. Ze Švýcarska jsme si přivezli celkem solidní výsledek do odvety a budeme hrát na domácím stadionu a tam ani nějaká velká motivace nebude potřeba, protože ty holky doopravdy navzájem se motivují a vytváří pozitivní atmosféru a budeme se snažit předvíst co nejlepší výsledek. Spartianky v prvním utkání podlehly švýcarskému týmu 1-2. Přestože na Curych nestačili, gol vstřelený Evou Bartoňovou jim do odvety dává vcelku solidní šance. Tak byl to určitě náročný zápas, bylo to hrozně běhavý. My jsme do toho šli, že potřebujeme ať remízu nebo výhru. To se nám nepodařilo, prohráli jsme, ale naštěstí Evča Bartoňová střelila gól, což je pro nás do odvety vlastně dobrý, že jo. Tak ten zápas byl hlavně hodně fyzicky náročný. My jsme vlastně začali prvních 15 minut dobře, měli jsme tam brankové příležitosti. Bohužel jsme pak vlastně dostali góla. S tím, že ten zápas celkově byl vyrovnaný a já doufám, že teďka na stadionu Sparty to předvedeme jenom dobrou hru, ale zvítězíme a postoupíme do té druhé fáze. Do odvety s Curychem budou spartianské fotbalistky vstupovat nezvykle po dvou porážkách v řadě, protože po prohře ve Švýcarsku o víkendu v domácí nejvyšší soutěži podlehly i Slávii. Nepříjemná série však na středeční výkon vliv mít nebude. Tak určitě dvě prohry nejsou příjemný. Ale samozřejmě se na to připravíme znovu stoprocentně, dáme do toho všechno a řekla bych, že ty prohry ten tým víc semkly a víc za sebe budeme bojovat. Snažíme se hodit obě dvě ty porážky za hlavu. Už po první porážce jsme si řekli, že to bylo 90 minut, který se odehráli ve středu. V sobotu jsme nastoupili do utkání připravení taky nejlíp, jak jsme mohli a stejně to platí o tomhle středečním zápase o odvetě, protože není se na co vymlouvat. Los je takový, jaký je. Vyšlo nám to, že jsme měli 3-4 těžké utkání po sobě, ale na to se nedíváme. Zkrátka jdeme do toho utkání s tím, že chceme vyhrát a chceme postoupit. O významu a důležitosti utkání netřeba polemizovat. Na svátečnosti mu však dodává fakt, že ho spartianské fotbalistky odehrají přímo v Generali aréně. Pro nás je to strašná čest hrát vlastně na hlavním stadionu, protože já jsem tam hrála jednou a to bylo proti Arsenalu. Teď je to odveta s Curychem, takže je to úplně něco jiného, než hrát někde na uzavřeném stadionku malým, ale jak říkám, když nás podpoří fanoušci a přijde hodně lidí, tak si myslím, že nás to vyburcuje k tomu, aby jsme podali ten nejlepší výkon, co v nás je. Tak pro mě je to neskutečný svátek. Kluci jsou tady hrajou každý zápas, ale my tady já osobně hraju asi druhý nebo třetí zápas, takže pro mě je to neskutečná pocta. A doufám, že mě to jenom dokáže vybojit k tomu, abych podala ještě mnohem lepší výkon a doufám, že přijde co nejvíc fanoušků, aby nás v tom výkonu podpořili a dovedli nás do té druhé fáze. Odveta prvního kola vyřazovací fáze Ligy mistryň se hraje v Generali aréně ve středu 16. října od 20 hodin. Pokud chcete Spartňanky podpořit i vy, vstupenky si již nyní můžete za 50 korun pořídit přes Ticketportál nebo před utkáním na pokladnách stadionu. Další informace najdete na www.sparta.cz.